Tak jsem chtěl ještě pořád sedět a poslouchat a už to skončilo. A teď máte poslouchat mě, tak to není fér, ne? Nejdříve byly krásné písně pro pamětníky. A já jsem velice rád, že jak dopoledne, tak i odpoledne zazněly ty nádherné sionské písně z toho starého sionského zpěvníku. Já je dobře znám ještě, no. Než jsem odjel z Česka, tak jsme je ještě zpívali. Takže tak to pěkně hřálo mé srdce. No a někdo říká, no jak je možné hrát k oslavě Boží na elektrickou kytaru, že? Tak to jsme viděli, jak se to dá dělat. Díky Bohu za to. A taky díky Bohu za ty krásné hlasy ostatních, kteří nám vyspívali, jak Kristus je ten nejlepší a nejkrásnější přítel. Ano, a modlit se k němu, to je to krásné, to je to velkolepé. A potom, že mají pravdu ti, co tady tvrdí u proroka Malachiáše toto. No, sloužit Bohu není k ničemu. To je to, co oni tam říkali. Pán Bůh říká, příliš smělá jsou vaše slova proti mně, praví Hospodin. Ptáte se, no vy se ptáte, říká těm věřícím, že? No, co mluvíme proti tobě? A prorok říká, no vy říkáte, sloužit Bohu není k ničemu. Čtu prosím ze 3. kapitoly proroka Malachiáše od 13. verše. Co z toho, že jsme před ním drželi stráž a že jsme chodili před Hospodinem zástupu zachmůřeně? A tady jsme u té radosti. Oni chodili před Hospodinem zachmůřeně a mysleli si, že čím budou asketičtěji žít, čím více budou odříkat a čím více budou smutní a budou naříkat a plakat a budou zachmůřeni, tak tím více budou líbit Bohu. Tak to je potom jasné, že je to nemohlo bavit. Že je to za chvilku přestalo bavit. Že pak řekli, ano, sloužit Bohu, no k čemu to je? To je zbytečné. Víte, pravé náboženství je radostné náboženství. Pravé křesťanství je radostné křesťanství. Pravý adventismus je radostný adventismus. Amen? Já nevím, jak se to stalo, i když to vím, ale víte, to se tak těžko dá chápat, že v tom křesťanství hned skoro od samého začátku, od toho 3. století dál, si lidé mysleli, že čím víc budou dál od lidí a čím víc si budou odříkat a čím méně budou jíst a čím méně budou mluvit a čím více budou ve styku s lidmi a čím méně budou radostní, čím více budou zachmuřovat, tak tím více budou líbit Pánu Bohu. Víte, tak nějak to nedokázali dát dohromady, že křesťanství, že víra v Boha a radost, to vlastně patří k sobě. A že to, co ničí tu radost, to je vlastně to, co je narušením toho pravého náboženství. Víte, vliv gnosticismu byl hned záhy v církvi patrný. Protože řečtí filozofové, ti si mysleli, tělo a všechno, co je fyzické, včetně radosti, to je to špatné, to je od toho zlého, to je od ďábla. A jenom to, co je duchovní, to, co je tak nějak daleko, tak to je to pravé, to je to správné. No ale, jak vidíme, tak to nebyla jenom doba řecká, když si to lidé mysleli. To už bylo i dříve, když si mysleli, ano, sloužit Bohu, to je zbytečné. A čím víc budeme zachmuřeni, tak tím víc si toho Pána Boha k sobě nakloníme. Ale Pán Bůh zde potom říká, že ti, kteří se bojí Hospodina, o tom všem rozmlouvali. A pak čteme o tom, že Hospodin pozorně naslouchal. To, když oni mluvili, tak on poslouchal. A pak to bylo tak zajímavé, to, co oni řekli a to, co od té doby ti věřící říkají, ti, kteří se bojí Hospodina, že byla psána kniha, pamětná kniha, aby se na to nikdy nezapomnělo.
aby to bylo jednou provždy zapsáno. Jména těch, kteří se bojí Hospodina, mají na mysli jeho jméno. Ti budou, praví Hospodin zástupu, v den, který připravují mým zvláštním vlastnictvím. A budu k ním zhovývavý, jako bývá zhovývavý otec, k synu, jemž mu sloužím. A potom uvidíte, potom, nakonec, ne vždycky teď, ale nakonec, hlavně při posledním soudu, tam uvidíte rozdíl mezi spravedlivým a svévolníkem, mezi tím, kdo slouží Bohu a tím, kdo mu sloužit nechce. Ano, ten, kdo mu jenom musí sloužit, nebo pochopitelně ten, kdo mu neslouží, tak tam je pláč. Tam je nářek, tam se chce dělat všechno zachmuřeně, ale tam, kde lidé slouží Bohu, tam by to mělo být právě s tou radostí, s tím jásotem. A ten zápas o tom, že jak sloužit Bohu, ten vlastně přetrvává až dodnes. Když si lidé často myslí, ano, sloužit Bohu, to znamená žít velice zachmuřeně, kdybych použil tento termín nového překladu. Jak to máte slovensky? Sloužit Bohu jak? Že oni sloužili zachmuřeně? Je to ve 3. kapitole u Malachiáše ve verši, na konci verše 14. Jaké tam máte slovíčko? Že jsme chodili v smutku, vidíte to? Tak smutečně chodili, ano. Takže oni naříkali a snažili se tím Pána Boha nějak dotlačit, aby jim daroval milost. Ale náš Bůh, ten nám dává radost. Proč? Protože on je naším soudcem. Všichni proroci, všech 12, kterých jsme studovali, kdy znovu a znovu nám připomínalo, ano, Hospodin je soudce. On přijde soudit svět. Bude den Hospodinův. A on někteří z nich museli dokonce připomenout, že ten den Hospodinův nebude dnem odplaty pro ty druhé, a že to bude den, kdy všichni budou souzeni, i boží lid. A tak jim připomínali, kde jsou ty pravé hodnoty v životě, aby mohli být opravdu šťastní, aby mohli být radostní v životě. Protože v té době, jak lidé si mysleli, že tím smutkem, tím zármutkem, tím zachmuřením, že si získají nějakou přízeň u Boha a že to stejně nemá cenu, tak oni zase ještě říkali něco víc. Za šťastné pokládáme opovážlivce. Za šťastné, za ty radostné považujeme opovážlivce. Mají úspěch. Ať se dopouštějí své volnosti, pokoušejí Boha a přece uniknou. No, daří se jim dobře. A ten úspěch, ten dočasný fyzický tělesný úspěch, jim záviděli a říkali, no to je, radši půjdeme s nimi, protože my se tady postíme, my tady máme smutek, my se zachmuřujeme a stejně Pán Bůh je strašně daleko. On do našich životů nezasahuje. Ale já jsem strašně rád, že prorok nám připomíná, ano, někdy se to tak může jevit. Když se na to díváte z hlediska nyní, teď, tak se to tak může jevit. Ale víte, kdo jenom žije pro teď? Kdo to je, kdo žije jenom pro teď? Pro okamžik? Když to přeženo, tak to jsou zvířátka. A hedonisté jistě pochopitelně taky, protože oni nemyslí na to, co bude, jaké jsou ty důsledky věci, nebo co bylo, ale prostě užít, urvat života, carpe diem. Ano. Víte, takové telátko, nebo oslík, anebo jiná zvířátka, pro co žijí? No pro teď, aby se dobře najedli, napili, nebo kdybych to řekl, že nažrali a napili, no a možná si trochu užili a to je všechno. Žijí pro teď. A někdy si připadám, že mnozí lidé žijí tak nějak podobně, jenom pro teď. Ano? A myslí si, že to je to, co dává život. A pokud to urvou teď a nemyslí na to, co bude, tak, že budou šťastní. Ano, mohou být na chvilku. Víte, já jsem měl jednoho spolupracovníka, který
každé pondělí dopoledne, každé pondělí v těch 6 hodin, když jsem ještě pracoval v Třineckých železárnách určitou chvilku, tak on tam přišel a vždycky byl opilý. A pak jsem ho musel ten den zastupovat, dělat si svoji práci, ještě i jeho práci, on většinou byl v kumbálku a tam zvracel. A když jsem vždycky za ním přišel, tak mi říká: Jiří, nikdy nepij, to je něco strašného, nikdy nepij. A tak jsem, když už potom vystřízlivěl a vyzvracel se a všechno bylo zase dobrý, tak jsem říkal: tak prosím tě, teď, když půjdeš domů, tak si mi to říkal, nepij. No a potom byl víkend, tak jsem mu říkal, nepij. Ale copak, hned zase v pondělí byl stejný kolotoč. Žil jenom pro to pivo a pro to, co tam měl, že? A přitom na chvilku mu to dalo radost, že zpíval si u toho, myslel si, že je svobodný, že všechno může. A pak tedy mě dával lekci, nikdy nepij, nikdy nepij. Ano, lidé bývají otroci. Ti, kteří se nedají na tu cestu Hospodinovu, tak pak, když nemají toho přítele, který je ten super přítel, jak o tom nám zpívala sestra, který je ten nejlepší, tak pak je tohoto špatné. Ale náš Bůh, který je naším soudcem, který k nám promlouval prostřednictvím všech těch proroků, nám říká: ano, pokud máte problém, pojďte k Pánu Bohu. Obraťte se k němu celým srdcem a on napraví vaše stezky, on napraví váš život. Víte, proroci mluvili do řad Božího lidu, který byl všelijak polámaný, pokřívený. Bylo tam spoustu problémů. Někdy jsem si říkal, že bych nechtěl být v tom dotyčném sboru, ke kterému musel mluvit prorok. Že jsem docela byl rád, že jsem byl tady na Moravě v jiných sborech, kde těch problémů zase nebylo tolik. Ano. Ale proroci tam byli posláni, oni se jim snažili pomoct. A pokud lidé byli citliví na tento prorocký hlas, otevřeli se, tak byla zde nová budoucnost. Víte, náš Bůh je mimořádný Bůh, protože on nejenom odpouští, ale on taky dává novou sílu k novému životu. Je to tak? On nejenom říká, pojďte ke mně, ano, obraťte se ke mně, ale ve chvíli, když se k němu obrátíme, tak on nás taky zmocňuje. On nám dává sílu, dává novou perspektivu, abychom mohli v té dobré, na té dobré cestě pokračovat a s ním chodit. Víte, náš soudce je mimořádný soudce. Před nějakým časem jsem slyšel příběh, který se vypráví o jednom soudci, který byl v Americe. Stalo se to tak, že když v Americe lidé osazovali západ, že stěhovali se z východu na západ, to už je hodně dlouho, několik staletí, tak po té cestě zakládali různé vesničky a vesnice, městečka, města. No a v jednom tom malém městečku se stalo, že jeden muž ukradl bochník chleba. Když ukradl bochník chleba, tak byl chycen a vsazen do jejich místního takového, bychom mohli to nazvat, žaláře. No a když ho tam drželi, tak čekali na soudce, který přijde, aby soudce vynesl rozsudek. No a jednoho dne teda konečně se stalo, že soudce přišel. No a celá vesnice, celé to malé městečko bylo vzhůru nohama, protože chtěli vidět, co se stane tedy s tím člověkem, který ukradl bochník chleba. Všichni se shromáždili na tom náměstí a soudce byl, že v tom svém taláru se svým kladívkem, no a začalo soudní přelíčení. A soudce se ptá: no prosím vás, vy jste byl osočen, že jste ukradl bochník chleba. Je to pravda? A odpovídá, říká: ano, je to pravda. Já jsem skutečně ukradl bochník chleba. No, víte, že krást je přečin, že to je zakázáno, že to je špatné. Víte to? A říká: no jistě, já to vím.
je to špatné, je to dokonce hřích a já se za to stydím, že jsem to udělal. No, když víte, že to je špatné, no tak vás musím odsoudit, udělal jste zlou věc. No ale nemáte něco, co byste mohl říct na svoji obhajobu? No a ten člověk, zloděj, říká, no já nemám co říct na svoji obhajobu. Hleda to, že ta moje situace byla dost svízelná. Já jsem byl v takové krajní nouzi, že jsem prostě ukradl tento bochní chleba. Mně se stalo, že jsem ztratil práci. No a pak jsem chodil od jednoho k druhému a prosil jsem v tom městečku našem, aby mi dali práci, mi pomohli. Ale nikdo nebyl, kdo by mi pomohl. No a já mám děti, mám rodinu. A teď moje děti začaly hladovět. No tak jsem chodil znovu a prosil jsem o chleba, o pomoc, o jídlo. Ale nikdo se nade mnou nesmiloval, nikdo mi nepomohl. A tady, když to trvalo už několik dlouhých dnů a moje děti plakaly doma, tak jsem v jedné chvíli, co jsem si já myslel, nestřežené chvíli, jsem ukradl bochní chleba. Já vím, že jsem to neměl udělat, ale udělal jsem to. No a to pak nevíte, že ani v takové situaci se nemá krást? Vím, že se nemá krást. Ale veličenstvo, udělal jsem to, co se dá. No, nemám co bych řekl. Dobře, když už nemáte, co byste řekl, tak vás teď odsuzuji. A teď dal to svoje kladívko a řekl, odsuzuji vás k pokutě $10. Že v té době $10 to byla docela hezká suma. Dneska $10, že bychom řekli, no co to je, že... Ale v té době to bylo hodně peněz, protože někdy člověk, záleželo kde, pracoval i třeba dřel celý den za $1. A on ani neměl práci, aby si ty peníze vydělal. Takže $10. Teď to odklepl a ve chvíli, kdy řekl, že ten dotyčný je odsouzen k pokutě $10, tak sáhl do své kapsy a z kapsy vytáhl $10. A teď ji podával tomu zloději a říká, prosím vás, vemte si to a zaplaťte svůj dluh. Ten pán se zdráhal, byl tím zaskočen, nechtěl, ale soudce naléhal. Prosím vás, vemte si to. Tady máte $10, jste odsouzen k pokutě $10, vemte si těch $10 a zaplaťte pokutu. Tak nakonec s chvějící rukou vzal $10 a pak vrátil zpátky. Když to vrátil zpátky, když to soudce dostal, tak zase vzal své kladívko a řekl, teď prohlašuji tady toho dotyčného muže za osvobozeného od toho od rozsudku, protože zaplatil pokutu. Jste svoboden. A klepnul. A ve chvíli, když mu říká, že je svoboden, tak ho vybízí, no můžete jít, jste svoboden, můžete zase dělat, co je třeba. No a když ten muž odchází, aby si tak nějak sedl tam na tu lavici, tak slyší, jak ten soudce teď promlouvá ke všem. A říká, víte, já vás všichni, jak jste tady, taky musím odsoudit. Protože ten muž chodil od domu k domu, vašich domů, a prosil vás o pomoc, a vy jste mu nedali ani práci, ani jídlo. Takže já vás odsuzuji. A teď vzal svoje kladívko a řekl, každého z vás, jak jste tady, každý z vás musí zaplatit pokutu. 50 centů. Bingo. A teď vzal svůj klobouk, který měl na hlavě, a pěkně posunul tomu prvnímu a ten tam musel dát 50 centů. A teď další musel dát 50 centů. Někteří neměli, takže si museli navzájem půjčovat. Ale klobouk šel dál. Když přišel zpátky k panu soudci, tak pan soudce vzal a začal dolary počítat. A všechny ty malinké mince... A když to všechno spočítal a dal to dohromady,
tak prohlásil, tak tady v tomto mém klobouku je teď $47.50. Co udělal? Vzal těch $47.50 a šel k tomu bývalému zloději a říká, tady máte pro nový začátek svého života. A mně se ten příběh hrozně líbí, protože náš soudce je opravdu mimořádný soudce. Ten, to soudce, toho tak nejenom nenajdete, že? Aby někdo platil za někoho něco. Ale náš soudce je opravdu mimořádný. Náš Bůh je tak velkolepý, že nejenom za nás zaplatil, a to nezaplatil jenom $10, ale zaplatil za ten náš dluh svým životem. Ano. A nejenom, že nám pro začátek života chce dát $47.50, ale co nám dává do našeho života? No všechno, co potřebujeme, včetně svého slova, včetně Ducha Svatého a všech darů a všechno, co potřebujeme, abychom mohli v tom našem životě žít krásně, abychom mohli bojovat dobrý boj víry. A nejenom, že nám pomáhá teď v tom našem časném životě, že co z toho máme? No máme z toho to společenství a tu radost a to všechno už teď, že se můžeme společně radovat, že máme ten pokoj v srdci. To všechno nám dává mnohem víc už teď, ale on nám taky dává i budoucnost, novou budoucnost, perspektivu. Dokonce nám dává věčný život. Dokonce už teď v nebi pro nás pracuje. Nejenom, že nám teď dává sílu, abychom mohli vítězit nad všemi pokušeními, ale on nám tam připravuje místo. No jak nám to místo připravuje? On svolává a svolal celý vesmír dohromady. A každé naše jméno je vyvoláno před tímto vesmírem. A co tento soudce dělá? On předloží náš život celému vesmíru a řekne, víte, takový je život toho a toho. Ale to je člověk, který udělal sice tyto a tyto chyby, ale já se za něho zemřel. A on přijal mě jako osobního spasitele. Já jsem jeho stvořitel, on o tom ví, já jsem jeho vykupitel, já jsem jeho přímluvce, já jsem jeho kamarád, já jsem jeho přítel, já jsem pro něho všechno. On má novou orientaci v životě. Moje krev je dostačující pro tohoto člověka, pro toho hříšníka, který činil pokání. A co si myslíte, co udělá v takovém případě celý vesmír? No začne tleskat, že nebude tleskat tomu hříšníkovi, ale bude tleskat té boží milosti, která je tak mocná, tak úžasná, že dokáže proměnit hříšníka a spasit ho. A spasit ho nejenom teď, ale po celou věčnost. Takže tento soudce nám zajišťuje dnes v nebi místo před celým vesmírem a to právním legálním způsobem. Ne nějak pokoutně, tajně, ale zřetelně před celým vesmírem. Zajistí nám místo v nebi po celou věčnost. Abychom, když tam přijdeme, aby nikdy nikdo se nepostavil proti. Amen? Amen. To je něco úžasného a on nejenom, že nám to místo zajišťuje, ale když to zajistí, tak přijde sem, aby nás k sobě vzal. To je druhý příchod Pána Ježíše. Proto jsme adventisté, proto čekáme na tento slavný druhý příchod Pána Ježíše. A když nás potom vezme, pak budeme s ním navždy a navěky a pořád. A budeme, čím déle s ním budeme, tím budeme radostnější a šťastnější a budeme růst v tom poznání. A to je to, co nám tento Kristus dává. Takže když se ti to lidé tam tenkrát ptali, no a co z toho sloužit Bohu je k ničemu, co z toho, co za to, tak si jenom kroutíme hlavou, říkáme si, jak to takhle mohli vůbec říct. Teď sloužit Hospodinu, to je to nejlepší a nejkrásnější. Protože nikdo není jako on. Ano, on je náš stvořitel, on je náš spasitel, ale on je taky náš soudce. A to bylo poselství všech těchto proroků. Ano, Bůh je náš soudce, on přijde.
Ale co říkají proroci? Když my se bojíme soudu, tak co říkají? Vzpomeňte si na ten text z Izajáše 35:4. Co to bylo za text? Vzpomínáte si? Izajáš 35:4. Řekni těm, říká Pán Bůh Izajášovi, kteří mají bázlivé srdce, kteří se bojí. A co jim má říct? No, Hospodin přijde. On přijde s odplatou. On přijde s pomstou. A když přijde s pomstou, když přijde soudit, tak přijde pro co? No, přijde, aby spasil všechny, kteří jdou za ním. Tam je napsán, aby spasil všechny pokorné v zemi. Ti, kteří jdou pokorně s ním. Co je dobré a co je krásné, jak máme sloužit Hospodinu? Vzpomínáte si na to trojí? Co říká Micheáš? Micheáš 6:8? Máme za prvé pokorně chodit s Bohem. A to nás vede, když chodíme s Bohem, že budeme více a více tak jako On. A když budeme jako On, to znamená, že budeme taky tak nezištně, nesobecky jednat jako On. Takže pak budeme, to je to druhé, milovat milosrdenství. A pak budeme taky i jednat podle práva, jednat podle toho, co je správné. Takže proroci, si myslím, jsou nám velkou školou, aby nám ukázali, co je to podstatné v životě. A že to nejpodstatnější je pěstování vztahu. Vztahu s Bohem a potom opravdových, hřejivých vztahu jeden s druhým. A že když to budeme dělat, tak ten náš soudce bude vždycky na té naší straně. Protože Pán Bůh je pro nás a nikdy ne proti nám. Amen? Amen. A kéž by nám Pán Bůh požehnal, abychom s tímto soudcem pěstovali ten úzký vztah. Že teď už chápete, proč já tak rád mluvím o Bohu jako o soudci. Že když nás Pán Bůh soudí, tak co dělá? Vzpamatujete si na ty čtyři definice? On nás ospravedlňuje, on nás spasuje. Ano, znáte to dobré české slovo? Ano, to, že on nás spasuje a potom on nás osvobozuje a nakonec a nás obhajuje před celým vesmírem a obhajuje nás proti všem osočením satana. A tím nám zajišťuje věčný život. A on ho nám skutečně dává. Kéž vám Pán Bůh žehná, abyste tuto dobrou zprávu radostně mohli nést po celém Slovensku. Amen.